Jiří Lehečka zvítězil na 91. ročníku pardubické juniorky, když porazil Jonáše Forejtka po setech 4-6, 6-1, 6-4. Gratulace k vítězství, tak jaké jsou pocity po tom vítězství? Tak určitě děkuju. Tak pocity jsou neuvěřitelné samozřejmě. Je to turnaj, který jsem vždycky chtěl vyhrát a jsem rád, že se mi to povedlo. Jak se rodilo to vítězství? Nezačal jste dobře? Tak první set jsem prohrál, tam přece jenom Jonáš zahrál dobře, já jsem vlastně nezahrál to, co jsem měl. V druhém setu jsem se začal držet taktiky, kterou jsme si s trenérem řekli, začal jsem lépe servírovat, to si myslím, že rozhodlo. V tom, když jsi měl popsat ten první set, co tam rozhodovalo? V prvním setu, tak asi, já si myslím, že Jonáš hrál trošku líp než v druhém setu, ale na začátku třetího. A já jsem tak dobře neservíroval a nedržel jsem se taktiky. Co bylo důležité před tím druhým setem? Hlavně si říkáš, že se musíte držet té taktiky, kterou jste si stanovili. Přesně tak. Snažím se držet se toho formátu, který jsem se snažil hrát i v prvním setu. Bohužel v prvním setu mi nevyšel a jsem rád, že ve druhém mi vyšel. Jaká byla ta taktika, co na naše platila? Tak samozřejmě já jsem se snažil hrát svoji hru, neměl jsem přímo jako nějakou taktiku, že by on se nějak tak vykazil nebo takhle. Byl jsem rád, že vlastně ve druhém a ve třetím setu se mi moje hra vlastně podařila vlastně se přehoupl na tu jeho a lépe jsem servíroval, to si myslím, že byl rozhodující moment. Kdybyste měl ještě popsat ten třetí set, tak co v něm rozhodovalo? Předtím se tu rozhodně servis, myslím si, že i když jsem v nějakých gemech na servisu hodně prohrál, tak dostal jsem se zpátky do gemu servisem a myslím si, že servis určitě byl velmi důležitým aspektem tohohle zápasu a to si myslím, že rozhodlo. Bylo něco, v čem vám dělal Jonáš výrazné problémy? Tak samozřejmě Jonáš, výborný hráč, Antukovej prostě hraje výborně odzádu a já jsem prostě tady s tím do zápasu šel a jsem rád, že jsem to zvládnul a počítal jsem s tím. Byl tady hodně diváků, tak jak se vám hrálo před takovou kulisou? Tak samozřejmě vždycky, když jsou nějaký diváci jako na váš zápas, se dívají, podpozují vás, vlastně ženou vás dopředu, tak je to velice dobré pro vás, jako pro vaši psychiku, vlastně dokáže vás to nakopnout a já jsem byl rád, že se tady tolik lidí sešlo a vlastně pomohli mi k vítězství. Jak byste popsal tu cestu pro to zlatou medaili? Tak cesta určitě nebyla vůbec jednoduchá, co se týče nějakých prvních kol, tak tam prostě nechci říct, že přišli nekvalitní hráči, ale prostě přišli hráči, kteří na to nebyli tak kvalitní jako v semifinále a ve finále, ale o to víc jsem se musel soustředit sám na sebe a musel jsem dokázat, že vlastně jsem favorit a hrát svou hru. Berte to jako takový odrazový můstek k těm dalším úspěchům možným? Tak určitě, tak samozřejmě jsem rád, že jsem to vyhrál a je to vlastně další vyhraný turnaj a jsem rád, že vlastně se mi to podařilo a každý vyhraný turnaj vám zvýší sebevědomí a nakopne vás do dalších dnů. Budete se teďka snažit více soustředit spíš na ty mužské turnaje, nebo? Tak samozřejmě mužský turnaje jsou super, doufám, že se mi podaří v zimě a příští rok nějaký odehrát, ale na junior nebudu vůbec zapomínat, chtěl bych si odehrát ještě nějaký ty hlavní turnaje, Grand Slamy a takhle. Kdybyste měl ještě popsat, jak to je rozdíl nehrát třeba tady ten juniorský turnaj, třeba pardubickou juniorku a třeba futury? Tak samozřejmě na těch futurech tam už jsou vlastně vyspělí chlapi, kteří vlastně víc prosazují silovou hru přes ten servis a takhle. Tady přece jenom je více jako hráčů, kteří se to snaží oběhat odzádu a to si myslím, že budou muset změnit do budoucna, jestli chtějí hrát dospělý tenis. Na jaké další turné se teďka chystáte? Teď si dám 2 dny nebo 3 dny volno a pak už začnem naplno trénovat vlastně na betonu na US Open. Díky moc za rozhovor. Děkuju.